Máte dost nepříjemného počasí a uspěchaného života v přeplněných ulicích? Už vás nebaví špatné počasí? Co si dnes pořídíte za své peníze? Kdybyste jen věděli, že můžete bydlet jako v ráji ve svém novém domě s bazénem, kde je krásné počasí po celý rok. A to vše za méně peněz, než byste čekali. Věřím, že něco takového by vás mohlo zajímat. Řekněme, že občas pomyslíte na důchod. Jen ta myšlenka zůstat do konce života na stejném místě. Máme pro vás řešení. Nazývá se Florida. Cestování na Floridu je výhodné a pronájem domů či luxusních privátních vil je cenově přijatelné. Můžete se odreagovat a relaxovat na své dovolené ve svém soukromí pronajaté vily a možná se vám bydlení zalíbí natolik, že si ji koupíte sami pro sebe. Neváhejte ale dlouho, ceny nemovitostí budou stoupat a nyní je ten správný čas ke koupi. Hans vždy říká, že nezáleží na tom, jestli zde chcete žít celoročně, nebo jen prožít příjemnou dovolenou. V současné době je ten nejlepší čas investovat do realit na Floridě a využít nízkých cen nemovitostí a slabého kurzu dolaru. I&E Homes je tu pro vás a naši kvalifikovaní realitní makléři vám zodpoví jakoukoliv otázku. Martina se zmiňuje o spoustě našich návštěvníků a hostů, kteří si oblíbili naše domy a vily natolik, že se rozhodli ke stavbě svého vlastního. Když mluvíme o našich domech, nabízíme vám domy, které vám naši architekti upraví dle vašich přání a finančních možností. Interiéry pak můžete konzultovat s našimi nejlepšími designéry, kteří dodají vašemu novému domu kouzlo a styl. Naše domy jsou moderní novostavby se 2 až 3 ložnicemi, 3 koupelnami a moderně vybavenou kuchyní. Srdečně vás zveme a rádi vám ukážeme naše elegantně zařízené domy, které můžete pronajmout za velmi výhodnou cenu. Navštivte nás na jak dlouho budete chtít a věřte, že pobyt u nás se vám bude líbit. I&E Homes jsou tu pro vás. Nestíníme vám vše i z finanční stránky. Pro nájem našich vil a domů s bazénem se ceny pohybují přibližně od 2400 českých korun na den, které jsou vhodné i pro 2 rodiny s dětmi. Ceny vil a domů ke koupě většinou na pozemku o rozloze 2000 metrů čtverečních s 3 ložnicemi a 2 koupelnami, přibližně za cenu od 2 milionů korun. Ceny pozemků jsou též na Floridě velmi výhodné a začínají již od 190 tisíc korun. Thomas, náš prezident stavební pobočky, vám rád poradí nejen ohledně výběru pozemku a jejím koupy, ale i v otázkách ohledně novostavby až po její dokončení. Thomas říká, přijďte si užít příjemnou dovolenou na Floridu, navštivte nás a nízké úrokové sazby, slabý kurz dolaru a ceny nemovitostí vás přesvědčí, že investice do realit na Floridě v dnešní době může být velmi výhodná. Jen si představte, užívat si pláží v zimě, zdokonalit se v golfu a tenisu, navštívit vybrané restaurace a obchodní střediska. Možná jste také nevěděli, že v oblasti Fort Myers na jižní Floridě je nejvíce golfových hřišť na jednoho obyvatele na světě. Hans říká, já věřím, že jsme vás nadchli. My všichni z I&E Homes vás rádi uvítáme,
Promluvte se s našimi zastupiteli a ti vám rádi poradí s jakoukoliv nabídkou. Postavte se s námi váš dům snů na Floridě, protože i tento sen se nám proměnil v skutečnost.